Nazdar bandu, já jsem Steak a vítám vás u novýho Vyše. Dámy a pánové, už je to hrozně dlouho, co jsem naposled natáčel Vyš, mega se na to těším. Objednal jsem zase spoustu balíčků, ale už absolutně netuším, co tam je. Libor si, nazdar. Čau. Tak, my jsme ready, dámy a pánové, já myslím, že to můžeme rovnou odpálit, ne? Už ti chybí ta věta. Ty vole, kámo. My jsme na mě přemýšleli, že bychom to udělali jako merch, tak možná na jaře. Ale hoši, na tohle jsem se těšil, vole. Letos jsme to natáčeli možná dvakrát nebo jednou, ten víš. Takže Liborisy, hodně první balíkoris. Ta věta mi mega chyběla. Já fakt nevím, co tam bude, ty vole. Doufám, že to bude něco dobrýho. Každopádně táta mi říkal, že už je nějaký nový server, kde se můžeš kupovat jako balíky. Jo. Jak se jmenuje? Temu. Temu! Že to všichni kupujou, vole, z Temu. Kdybyste chtěli příští díl z Temu nákupy, tak mi tady hoďte lajčisto. A když jich tady bude 20 000, tak pro vás natočíme hnedka otvíračku z Temu. Ježíš Maria. Co jsi to koupil? Ty jsi koupil nafukovací hovno, oba. Já si myslím, že jo. Ježíši Maria, vole. Jo, to je nafukovací hovno. To je jako pro mě, nebo? No, pro koho jinýho. To jsou nohy. Jo. Počkej, tak nejdřív tam máme baterky, ne? A to už to má přidělaný, jo. Jo, kámo. Tohle je nějaký lepší hovno totiž. Pokud by si někdo z vás někdy kupoval hovno, tak dejte vědět, já jsem tom profík. Tahnul bys mi do hovna. Takhle dobře už se známe, Liborisy. To nenechám ani Martiu. Chceš vidět, jak se rodí medvěd hnědý? Yeah! Ty vole, tak teďka by tě dali karobci, vole. Tohle by se narodil medvěd. Asi jo, asi nejdřív nohy, dává to smysl. Medvěd se vrací zpátky do mámy. Kurva, kde to je? Tak když spím s nějakou holkou poprvý, vole, to nemůžu prostě najít, vole. Prvňáček, ale kurva, kde to je? Nevěřím, že to byla pana. Tak, druhá díra. To většinou nechtějí na prvním rande. Tak jestli to byla pana, tak ty není mimo. No nic, oblek na příští Halloween máš jasný. Kámo, my jdeme příští středu na party halloweenskou, akorát tam jsou teda jako osmdesátky, no, tak tohle se není úplně osmdesátkový. Řekni, že to je hovno z osmdesátek. Jo no, to udělal Schwarzenegger, vole, když bral tu velký množství steroidů. Ježišmarja, to už je hodně nafouknutý. Kámo, to už je hodně nafouknutý, ty vole. No. Já opět cítím, jak se to pne kolem té hlavy. Tak víte, a teďka všem lidem zlomíme krk. Já skválně si to s tím zkusím sednout. No, OK, já se v tom topím, vole. Liborisy, já se topím v hovně. Liborisy, prosím, hodně další balíkoris. Děkuju. Čau. Hej, to je super, to si vezmu dneska večer s, jako s Marťou do postele. To je tady, ty vole. Doufám, že to není nic na oblečení, protože to asi neoblíknu. A? Blíží se Vánoce. Kde to je? Hej, to je ale Libová, kámo. Liborová. Co? Hej, kámo, to je Liborová úplně. Bo teď se to bude používat. Smrdí, vole. Jako hovno. No, teď jsem chtěl říct, jakože první věc, vole, někde z Číny, nějaký týpek to dělal, ty vole, nebo nějaký děcko. A já první, co dělám, že si to vezmu na hlavu, ty vole. Jo, dámy a pánové, co jsem vám ještě neřekl a zapomněl jsem to. Tak teďka právě na Hero Hero vyšlo videjko, kde otvíráme erotický mystery boxy. Mega se na to těším, máme tady připravený a pokud se díváte na tenhle sen, když už vyšli, tak se mrkněte do popisku na Hero Hero, protože kromě toho, tak tam máme i dost hodnocení OnlyFans například. Nebo detektor lži, kde já nesmím zalhat a ptáte se mě na tak osobní věci, že mě to přijdeš možná trošku uchylný, ale OK. Tak Liborisy. Těma centimetra jsem byl docela překvapený. Ty vole, kámo, to by mě úplně rozjebalo. Ale víš, co je dobrý, já můžu takhle sedět úplně v čilu a otvírat si to takhle. To úplně nejlepší. Tak Ježiši Kriste, my s těma nafukovačkama dneska neskončíme. To koupil další nafukovací oblek. To by neměl být oblek, to by měla být dekorace. Ne, to je nafukovací stromek. To je jak takový ty panáci u toho. Myslím, že dneska se tady nevejdem. Tam je pes? Tyba, přece bych nekoupil žádnej šunc vyše. No, než se to nafoukne, tak si bych si asi bejte usundal to hovno. Ne, to si chci nechat. Jo? No proč ne? Vadí ti? Máš něco proti ženě, dej mule. Co? Jseš rasista, vole? Máš něco proti hovnu? Tady. Hele, už drží. Sice je furt trošku zvadlej. Je takový to, když po tobě už chce to třetí číslo. Chce po tobě třetí číslo, ale je to Scarlett Johansson. Já myslím, že se to povede. Možná jsem to trošku přehnal s těma nafukovačkama. A ty jsi to přehnal s tím, že to jsou první tři dárky. Liborisy, hodně další balíkoris. To zase se hodí. XXL, to bude něco na mě, ty vole. Co to je? Trencle, to víš? Si dneska na večer vezmi. To bych si klidně vzal teďka. No to si vezmeš teďka, ale... já tě v tom chci taky vidět. V tomhle budeš natáčet Erovi. Ne. Znáš to, gentleman se vždycky postaví dámě. Mně došlo, že mě vlastně na Hero Hero nezabanujou, když to dnes to budu. Ne. Tak jo, kámo, tak já to v tom natočím. Tak jo, Liborisy, pojď mě hodit další balíkando, něco pořádného. Já vám teďka ukážu, hlavně holky, co má Libor zafixovaný pod pojmem pořádného. Ne, vem to, vole, nech to v ruce, já vole. Já to měl v ruce ještě předtím, než si to jasně. Daj. Tak dámy a panové, tohleto. Tak má Libor zafixovaný jako něco pořádného. Chudák, to je holka. To je
penis. Santy. Jo no, ale je nějaký rosto. Asi jakože tomu Santovi jako spadnou takhle kalhoty a postaví se mu péro? Jo. Jakým jsem byl stavu, když jsem to kupoval? To by mě taky zajímalo. Dost střízlivě, protože já už 4 měsíce nechlastám, že jo? Asi mě to jako zaujalo v něčem. A není to ještě z loňských plánů? Já bych se nedivil. To chlastal. To jsem chlastal. Tak jo, Libory si, pojď mě hodit něco dalšího. Tak jo, děkuju. Tohle zas beru podle svojí velikosti. Jo, jasně. Hashtag Barack Obama, vole. To je nějaký chlupatej polystyren, ty vole. Oh! Kámo, koupil jsem si úplně libovou lampičku, kterou nám dám do ložnice s Martou a ti se to bude mega líbit. Hej, ta je dobrá, vole, myslíš, se bude Marti líbit? Jo, když dám do ložnice. Na jejím stolku. Já bych to tam ale mohl dát takhle, víš co? Hej, v noci, až bude spát, tak jí to tam dej. Kámo, ale víš co, Marta si asi před měsícem koupila nějakou úplně nádhernou, vole, kterou tam chtěla, lampičku a já si to dám na svůj. No není stylová, já si myslím, že určitě. Libury si, hodně další balikando. Děkuji. Tak, kámo, tohle vypadá, že by to mohlo být nějaký oblečení, takže bych si konečně tohle ze sebe mohl sundat. To je dobrý. Kámo, to se mi líbí. Tohle to podle mě je úplně topka. I do it for the whole. Tohle je úplně topový tričko. To si teď na sebe nevezmu, ale je fakt top. To jsi měl koupit dvakrát, no, aby jsme v tom spolu jezdili do studia. A já myslím, že jsem trefil velikost a šáhni se na tu látku. Mě to je 100% jako je to bavlné. Je to dobrý. Ty vole, to je fakt. Je to dobrý. Já myslím, že tohle prodávali v tom outletu v té Americe. I feel it. Tak jo, Libory si, od něco dalšího. Hele, teďka, když mám ty ruce, tak to vypadá jak velký černý penis místo jako hovna. Ahoj. Bráško. Kamu, vole. Posral ses, víš? Kámo, to je na hajzl. Kámo, to je na hajzl. Tak co tam půjdem dát, ne? Já doufám, že tam nebudou lidi teda. Nebo nikdo tě neslyší. Tam jsou lidi. To je na zem. To je na mise úspěšně zdařena, já myslím, že to je krásný, ne? Jo, my to tady máme hezký a kámo, víš, se vtipný, jak jsme asi před... Co si tady bez tebe počkal? Asi před 5 lety jsme tady točili, víš? Doteď to nevyhodili, doteď to tady je, tak se zjistím, co tady budou dělat s tímhle. My se teď musíme nepozorovaně dostat zpátky do mýho studia. Vím. Přímo naproti. Aspoň, že se to udělá na pánech, ty vole. Jako potkali jsme paní, která má hnedka kancel naproti, ještě, že tady už končí pomalu. To je poprvé, že jsem mi viděl. Jsem překvapená, že ještě hovno na chodbě nepotkal. To doufám, to by byla blbá čtvrt. Libory si, pojď mě hodit další balíkando. Děkuji. Tak. To jsou nějaký svítící pásky. Ty plánuješ party? No já vždycky plánuju party, kámo. Já jsem jeden velký partyman, to nevidíš? Počkej. A teď se to tam asi zadělá. A v noci to asi svítí, předpokládám, nebo nevím, co to dělá. To máš jako, aby tě Marta našla? Přesně tak, to je taková moje bojka. Já jsem taková bojka. A Marta mě díky tomu pak v pohodě najde. Tohle si použiju na party, nevím, budeme mít silvestrovskou party, tak to tam dám. Kluci, máte se na co těšit. Tak Libory si, pojď mě hodit něco dalšího, určitě to tam máš ještě tunu. Počkej, vole, to jsi posral, ne? Ty vole, další nafukovadlo. To už nedám tady, tak to nemám místo, ty vole. Ty vole, na to máš malý studio, vole. To je žlutý. Ježišmarja. Už ne. Tak to dáme tady vedle, tady je zásuvka, ne? No. Ať má z obou stran, kámo, bude pohodička. Tak jestli tam dáš? Já bych ti jenom chtěl říct, no, že tohle, jestli se nám tady nafoukne, no, tak už se tady ani nehnem. To jsou saně tažený sobama. O důvod víc, proč se těším na nový studio, protože tam se nám těhle si píčovin vyjde mnohem víc. To se ještě chvíli bude nafukovat. Veliký. Máme hajlujícího Santu tady, ty vole. Kámo, koukej se na to i děti, přestaň hajlovat. Je toho. Já tě poprosím, jestli bys si hodil další balíkoryz. A ty tady máme první malou věc. Já si tady k tomu můžu sednout teďka. Pojď si račnout. Taková drobná...
Víš, co to je? Jo. To je ozdobička varle. Hele, takhle, já to udělám tak, že to dám buď to našim, nebo mě na stromeček a schválně si to Marťa nebo moje mamka najde. Jo. Budou to tam mít celý Vánoce, ty vole, tohleto. Jo. Věděli jste, že máte celý Vánoce na stromečku koule? Tato máš koule na stromě. Kámo, to je super. Tak to musíme někam skovat. A pak to dáš Martě na zpětný zrcátko do auta. Ty vole, yes! Jo. Nebude si pod něj hodit něco dalšího. Děkuji. Tohle vypadá, že bude nějaký oblečení asi. Že bych se konečně slíknul z toho hovna. Není to to, co si myslím, že ne? Koupil jsi sexy obleček Santy na večer? Já si myslím, že jo, ale. A koupil to sobě nebo Martě? To je pro mě velikost, to jsem si koupil asi pro sebe. Asi... Ne. Já jsem si asi myslel, že to bude hrozná sranda, vole. Já se nechci brát sexy obleček Santy, vole. Ale doporučoval bych ti vzít si k tomu ty trenky. Ale já to asi zkusím oblíknout a uvidím, jak to bude vypadat. Ahoj, já jsem Pavlína a udělám ti takový pomyšlení, že na to do smrti nezapomeneš. To je strašný. Já jsem si radši nechal kalhoty, protože si myslím, že by asi kdybych si se mnou bylo všechno vidět. Hodil by se spíš k tobě jméno Renata. Renata. Ahoj, já jsem Renata. Jsem nadšený, že točím, vole, tenhle ten, víš. Tak mi ho další bolí. Renatko, tady. A já ještě vyluxuju, jo? Tak, co máme tady? Ježiši Kriste. No tak na to se těším, kámo. To je spíš velikonoční, ne? Tak to je jako zajda. No. To asi nebude úplně vánoční. Nezakecáš to. Pro koho jsem to asi koupil? Pro sebe, je mi to úplně jasný. Ty vole, ty seš normálně novodobý gladiátor, vole. Jako jestli chodili gladiátoři oblíkaný takhle, vole, tak bych možná se na to ani nikdy podívat nechtěl. Kámo, tohle mě zablokujou na YouTube, vole. To nemůžu, to je strašný. Chceš to ještě dopřitáhnout? No, určitě. Já jsem nový Avenger, který přišel zachránit Vánoce, vole. Strašný. No, někdo přišel zachránit planetu před Thanosem a ty přišel zachránit Vánoce pro děti. Ani nevíš, jak se teďka cítím, vole. Já se cítím hrozně zneužitej. Tak pojď házej, vole. A teď si představ, kdybych nezhub těch 15 kg, jak bych v tomhle oblečku asi vypadal. Kámo, ale to jsou hrozný balony, ty vole. To je svítící kulička. Tak to něco ale stejně se mi líbil víc ten kulik, co jsi mi dal z Ameriky. Viď? Ale se líbil taky. Tohle je dobrý, ne? A ten je dobrý, ty. Ten je mega na pohodičku, kámo. Ten je libový, ten je skoro tak silný libový jako moje maska. Ale to je lepší, to můžu nosit aspoň mezi lidi. To tenhle kolik nemůžu, bych vypadal z hroznýho dementa. Tak jo, Liborisi, hoď mi další balí. Ježišmarja, co to je za pindíka tohle? To je takovej droboučkej. To jsou ty, to jsou hrací kostky, co máš dělat. Takže počkej, hodíme si a zjistíme, jo. Takže. Lick, toes a pak tady jsou polohy. Takže ti mám volíznout palec. Já to zkusím ještě jednou. Lick ass, tak já myslím, že zůstávám u toho palce. Takže tohle jsou takový erotický hry, no. A Martě, you choose XXX, to nevím, co znamená. Suck toes, dobrý, to bude dělalo na mě. Suck ears, ty vole, na začátku to bylo zajímavější. Já možná jsem asi kupoval nějaký věci do toho erotického mystery boxu. Já si myslím, no. A otvírám to tady. A to nevadí, dámy a pánové, takže jdeme na další balíkos. Já si myslím, že už toho moc nezbývá. Děkuju. Tak, co máme tady v tom balíku, kámo? Tu se s tím musel sundat. Maska, a počkej, to je ten. To je predátor, ty vole. Tohle bude ten nejvíc sexy predátor, který jsi kdy viděl, kámo. Jak to vypadá? Kámo, to vypadá brutálně. Že jo? Ty máš ale hnusnou držku. Dámy a pánové, tohle to si dneska vezmu večer a myslím si, že zaskóruju. V jakém vesmíru bych nezaskóroval, ty vole, kámo? Ty vole, v našem. Tak Liborisi. Pojď mě hodit další balík, Boris. Počkej, já si to chci sundat už. Už na tebe. Já už bych radši to hovno na sobě teda. Tak jo, co je tady? Ježiši, to bude nějaká... To je Velká Británie, to jsem si koupil jako pro sebe. To je zase ozdobička, ale máš tam jako různý období panování Alžběty II. Takže to jsem si koupil jako takovou vzpomínku, to se mi líbilo. Máme tu poslední balíček. Poslední balíček, až teď jsem si vzal to hezký tričko. Jo. Okej, okay, tak Liboris, pojď mě hodit poslední balík, Boris. Dáváš ho Santa. Kámo, to je další do sbírky. Co by to bylo za věc, kdybych tady neotevřel Nicolase Cage? Další tričko Nicolase. To je tílko, kámo. To je tílko. Proto víš, já teďka koukám na Rychlá zběsile, tam byl Dominic Toretto, ten furt nosil tílka, takže mám tílko Nicolas Cage, vole. Ale on má svaly. Ale jako já nemám nic docela. Jaký klik? Máš, ale jenom jim mají skovaný. Oni se dělají, teprve, víš? To je Nick Potato, to je Nicolas Cage jako brambora. I tohle, co se vyrábí. Já si myslím, že tohle je jako dobrý pro mýho brachu na Vánoce. Reálně? No. Ti říkám, máš všechny ty Nicolasovské věci schovaný? Nevím, jestli všechny, ale většinu jo. Tak v tom půjdeš normálně do obchodu. Nemá mi teďka nějaký jako Nicolas Cage film v kině, že bys v tom šel do kina? Já s tím nepůjdu do obchodu. Půjdeš? Tak číslo.
Kolik lajků? 35 tisíc. OK, dámy a pánové, za 35 tisíc lajků půjdu do obchodu oblečenej full v oblečení různým Nicolase Cage. Mám doma tefláky, tričko, mikinu, vole, já nevím co ještě, kulicha se ženu a budu mít všechno. Tak to beru, OK, tak to pak natočíme. Jestli to teda padne, je to na konci videa, nejsem si úplně jistý. Ty vole, teď mě napadlo, že já to budu muset natáčet a být v tom obchodě s tebou. Já? Budeš si stydět? Jo. Já víc, vole. Já bych to natáčel úplně kde v prde, kde mě neznají. To je možný. To je v Polsku, kámo. Úplně pryč prostě. A tam by ti mohli rozbít hubu možná ještě. No tak to bude zajímavý video. Spolu. Dámy a pánové, to bylo všechno z tohohle, z toho asi až moc šílenýho vyše, každopádně bylo to po dlouhý době. Vy se určitě mrkněte na Hero Hero na otevírání erotických balíčků Mystery Boxů. Já vám sem teďka hodím ukázku a budu moc rád, když to zazdílíte. Víte co, možná to nezdílete mezi kámoši, že tohle to video, nechce to být radši. Vůbec to nikomu neukazujete. Jo, 35 tisíc lajků. Ne, ne, vysvětlete se na to, nic nedělej, nic nedělej, nebo si tam pro tebe dojdu. Každopádně, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, který bude, doufám, normálnější a ahoj. Čau, Liborisi. Čau. A tohle je jako nějaký erotický, nebo? No na tobě rozhodně ne. Make vole. Some juicy in my pussy, to máš i z vlastní. Kámo, to je pro chlapy tohle, ne? Ty vole, ten má všechno. Ten má přísavku, ten má vevnitř špitky, tohle je nějaký epický, kámo. To asi nebude držet. No tady máme tuhle starožitnou krabičku. Kámo, to máš hůlku, ne? Já si myslím, že jo, Ollivander, jak se jmenoval, to je dědičný, vole. Budu tam mít hůlku z Pera Fenixe. Kámo, ale víš co, kdybych to dal babičce, že to je starožitný teploměr, tak ona by tomu věřila. To jo, no. A měla by to vystavený, kámo. Ne. Ne? Tak to nebudu ani rozbalovat, to dám táto do tomboli. To je imitátor kužby. To ti nezničí péro, jinak by se to nedělalo, ne? Tím, že bouchnout, vole. A proč by ti bouchalo péro, vole? Co kdyby se ti tam s ním něco natáhlo, měl bys s tím pak problém? Ježiš, co by se ti natahovalo, když to vakuová pumpa, tak to uvolníš, ne? Tak proč to neskusíš, vole? Protože se bojím, vole, že to praskne, vole. Tyva další pocket pusina. Další pocket pusina. Vole. Tohle ale hodně... To ani tady nestihnu ujebat, vole, v studiu.